Dobré ráno všem, vítejte na přednášce. Díky, že jste vstali ráno. Já budu povídat o celostátním informačním systému o jízdních řádech tak nějak předpokládám, že už všichni zhruba víte, co to je, ale na druhou stranu, pokud ne, tak já to v přednášce uvedu, nebojte se. Bude to dlouhý, pokusím se to udělat rychle, abychom to stihli. Já jsem David Koněřík, studuju na Matfizu, dělám JRUTIL e software na zpracování jízdních řádů. Minule jsem tady měl taky přednášku a ta byla taková víc, víc, grafická, tohle je spousta textu. Doufám, že to bude taky zábavný, případně mám, mám mail a, a, a webové stránky. Cisiře, je to informační systém, jehož existenci přímo dává zákon, a to zákon o silniční dopravě, myslím. Je to zdroj dat, do kterého všichni dopravci musí dávat svoje jízdní řády a potom ideálně veřejnost jako celek a nebo omezenějiš dopravní úřady a ministerstvo z toho dokážou se dívat na to, co všechno by mělo správně jezdit v České republice, včetně spojů, co, co, včetně spojů zahraničních dopravců, co jenom třeba Českou republikou projíždějí. Pokud tady zastavují, tak musí mít jízdní řád v A Abychom pochopili, proč je Cisiře takový, jaký je dneska, tak jsem musíme podívat na to, co to vlastně jízdní řády jsou, nebo jako minimálně aspoň nějaké definovaly zákony je staré. Začneme už za první republiky, někdo v roce 1932, což je první zákon, co já jsem byl schopný najít, o, o, který reguloval autobusovou dopravu u nás a brali jako koncesovanou živnost s tím, že ty jízdní řády řeší koncesní úřad. potom ten, ten, dopravce nebo koncesionář byl povinen ty jízdní řády vyhlásit, různě vyvěsit, mít označníky. Tohle to všechno začalo už za první republiky a dokonce byl za první republiky vydáván takzvaný úřední jízdní řád, což byl vlastně knižní jízdní řád, který měl obsahovat všechny, všechny linky na, na území tehdy Československa. Tady vidíte, že psáno jazykem pro nás trošku zábavným, ale takové ty dnešní specifika možná českých jízdních řádů, jako tarifní čísla nebo kilometráž v seznamu zastávek. Tak to už je opravdu od, od, od první republiky. Potom přišel komunismus, tohle to se všechno přepsalo, a, a první, první inkarnace zákona, který zákon o, o linkové dopravě, o veřejné dopravě, tak byl najednou striktnější, žádný živnostníci, žádné živnosti, ale státní podnik ČSAD a, a možná nějaké k tomu pověřené podniky. A taky zmizela ku podivu ta povinnost vydávat. Celý knižní jízdní řád pro celou republiku. Já tak nějak předpokládám, ať jsem to nezažil, že to mělo na starost právě ČSAD, ale to už jsem nenašel v, v, ve sbírce zákonů. Uh. Tady vidíte, jak to zhruba fungovalo. Nějaké, nějaké schvalovací řízení tam potom bylo v pozdějším zákonu. Nebylo to tak, že ČSAD rozhodlo, ČSAD udělalo, ale nějakým způsobem podlehalo té celorepublikové mašinérii, která říkala, co kde má jezdit, no, minimálně nějakým způsobem mohla do toho zasahovat. A, a tady už je zase povinnost vydávat nížní jízdní řád, ale tentokrát ne povinnost státu no, ve smyslu, že existuje povinnost dopravce do státního knižního jízdního řádu předat svůj jízdní řád, ale ten knižní jízdní řád může vydávat přímo samotný dopravce. Což asi nebyl takový problém, když všechno stejně dělalo ČSAD. Předpokládám. Po revoluci se tohle změnilo a, a přišel zákon v roce 94, který platí až do až dodnes, akorát je realizovaný už dneska jinou vyhláškou, těch vyhlášek bylo několik. A ten zavedl dopravní úřady. Dopravní úřady jako instituce, instituce které řešily. Primárně linky výchozí v území toho, toho okresu, ale taky potom, když schvalovali jízdní řad, tak se zeptali všech řad, ne řad, dopravních úřadů na cestě té linky, jestli s tím souhlasí, potřebovali tohle stanovisko získat, ale nebylo to tak, že by dopravce musel všechny obíhat, ten kontaktoval jednoho, jeden dopravní úřad a ten jeden dopravní úřad potom kontaktoval ty další dopravní úřady. Tady zatím v té minimálně první verzi toho zákona nebyla žádná povinnost zveřejňovat nějaký kumulativní jízdní řád, nějakou, nějakou kolekci pro celou republiku nebo nebo vůbec i pro celého dopravce. Byla jenom povinnost vyvěsit jízdní řád na, na všech zastávkách. A, a Myslím si, že ještě ve, ve, ve vozidlech, ale tím si nejsem úplně jistý. Zajímavé je, že vlastně, jak je to stejný zákon, tak to jak byly v roce 94 eh, specifikované náležitosti jízdního řádu, tak se skoro nezměnilo, došlo spíše jenom k malým úpravám. Takže od, od roku 1994 vlastně tady máme naše jízdní řády takové ty standardní zase jo. Tady v nimi kilometráží a ale potom jak má vypadat odjezd, příjezd, jak má vypadat hlavička, co má všechno být zapsáno v patičce, jaké jsou takové ty značky, co jsou u, u buď u zastávek a nebo u, u konkrétních zastavení anebo u konkrétních spojů. To je všechno dané vyhláškou a to se prakticky od roku 1994 nebo možná i od dřív vůbec nezměnilo. Tady důležitá věc na později. Dopravní úřady byly okresní úřady, pokud teda se nejednalo o MHD, ale MHD byla v takovém zvláštním režimu docela hodně dlouho a do jisté míry pořád je, takže to teďka pominu. To se změnilo až v roce 2003, protože se zrušily okresy, my máme na najednou kraje, a od té doby jsou dopravní úřady krajské úřady. A tady vidíte, že vlastně jediná povinnost zveřejňovat něco globálně byla zveřejňo, povinnost zveřejňovat termíny změn jízdních řádů. Což pokud nevíte, tak u linkových spojů, co nejsou MHD, tak se změny jízdního řádu musí dělat pouze v nějakých konkrétních okolnostech a nebo v vyhrazených termínech, aspoň teoreticky teda. CISIR jako takový už vzniká v zákoně roce 97, kdy je to systém, který má vést ministerstvo, nebo právnická osoba, kterou ministerstvu pověří, to je docela zajímavá formulace, protože pokud jim tak ojedinělá, typicky ministerstvo si samozřejmě nedělá, z vlastní informační systémy má dodavatele, ale ti dodavatele to opravdu dělají pro ministerstvo a to ministerstvo je to, kdo nakonec to provozuje, nominálně aspoň. Tady tomu tak není, tady je tato konkrétní klauzulka, která nedělala dost problémů. Samozřejmě opět je tady povinnost, no opět máme konečně nějaký celostátní systém, celostátní kompilát, který obsahuje všechny jízdní řády všeho, co, co jezdí v České republice. A tím je právě CISIR, krom teda MHD. MHD je vyňato. Je to informační systém, takže potřebujeme někam ty informace strčit a mít v tom systém. A tenhle ten systém softwarově a hardwarově zajišťovala společnost ČSAD UAN Praha Florence, což tou dobu byla soukromě vlastněná akciovka, která vznikla rozpadem ČSAD. Teda oni to nedělali sami, oni si na to najeli firmu MP Orga, která, která jim vyvinula na základě nějakých svých vlastních nástrojů, vyvinula to, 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 softwarové prostředky. Vypadalo to nějak takhle. Dopravní úřady měly u sebe software JRDU, který, ve kterém zapisovali ty jízdní řády nebo je případně dostávali ve formátu JDF. Už tady vznikl formát JDF. Ve formátu JDF je dostali od dopravců a přitom je, potom je mohli přímo jenom nahrát do, do toho softwaru JDDU, který běžel na nějakou Oracle databází jako lokální Windows aplikace na každém tom okresním dopravním úřadě. A potom JRDU se synchronizovalo s jedinou jako hlavní instancí JRDB, někde předpokládám na ministerstvu, JRDU posílalo e-mailem změny e, zastávek, to znamená třeba vytvoření zastávek, změny názvu zastávek, zrušení zastávek a nové či zrušené jízdní řády. Tak to posílalo e-mailem na JRDB. A JRDB potom obratem posílalo e, změny registrů od e, ostatních, e, od ostatních e, dopravních úřadů. Takhle, takhle vypadá software. To je, pokud vím, jediný, jediný možný screenshot, co se, co se dá dneska sehnat. Vyžádal jsem si na ministerstvu dokumentaci a, a musel jsem za to zaplatit 451 korunu. A máte za to screenshot a, a ten flowchart z minulého slajdu. Tohle bohužel nebyl úplně bez problémů. Ta společnost One Florence, tak prošla s zvláštním zniklikováním, kdy se změnilo její ičo někdy v roce 2000 a jako došlo k jejímu nahrazení nástupnickou společností s novým vedením. Bohužel výroční zprávy z roku 1998, 99, 2000 té původní společnosti jsem nenašel a tak trošku si myslím, že už dávno neexistují. Ale tohle je z výroční zprávy z roku, myslím, 2000 nebo 2001. A co je tady na tom zajímavé až zarážející? Nedořešenou otázkou zůstala výnosová stránka celého projektu. Společnost smlouvě s MDS, Ministerstvo dopravy a spojů, zavázala vytvořit a provozovat CIS bez nároku na finanční úhradu vyložených nákladů. Oni to dělali zadarmo. Soukromá akciovka dělala pro ministerstvo nějaký systém zadarmo a vlastně vůbec nevěděla, kdy z toho dostane peníze. Já tomu nerozumím. Možná zapomněli, že už nejsou ČSAD, Každopádně tohle to nebyla stabilní situace. Aspoň ne, tak jak oni to nastavili, zjevně uvážili, že prodej nástavbových produktů nepůjde, protože v tom mají silnou konkurenci. Tak se dohodli s ministerstvem, že smlouvu ukončí předčasně a předají vedení CISIŘ jiné firmě, předají firmě CHAPS. A ta začala někdy eh, v roce 2001-2002 provozovat eh, svoji inkarnaci CISIR. Eh, už to, tou dobou, když tohle to dost začali dělat, tak už byla relativně renomovaná firma. Někdy v roku 1993 byla založena spojením živností, takže předpokládám, že tady eh, nějakým způsobem fungovala v nějaké formě už od, od revoluce. A opět to dělají pro ministerstvo zadarmo zase soukromě vlastněná firma, to je divné, proč by to dělali? Kde je, kde je háček? Zase to bude nestabilní? Ne, háček je v tom, že, tak vypadá i dost nebo vypadal někdy v roce 2024. háček je v tom, že sice existovala pro Chaps povinnost distribuovat jízdní řády na ministerstvo, v elektronické podobě dokonce, Uh, ale uh, ministerstvo se zavázalo tohle nijak nešířit. Uh, v podstatě tohle s tou smlouvou ministerstvo řeklo: Chapsu, vy budete pro nás řešit CISR a za to my zaručíme, že my dva budeme jediní, kteří mají přístup k těm datům, pokud vy je někomu nedáte. To je problém. Uh, tady doplním, že zákon o svobodném přístupu k informacím už tak dva roky existoval, co tohle, ta smlouva se uzavřela, ne ta první, ale ta je ta druhá. Bohužel tu první smlouvu jsem, eh, jsem nebyl schopný dostat. Eh, ministerstvo mi řeklo, že už je po skartačním hutě, my ji nenašli, možná to odnesla povodeň. Takže to je kámen úrazu celého cisiře a těch těch problémů, o kterých jste možná někde četli na, na, na NUPě nebo někde tak. Kámen úrazu je v tom, že ministerstvo chtělo vést informační systém zadarmo a dopadlo to tak, že ho vedlo za cenu dat. To se samozřejmě nelíbilo minimálně někomu, konkrétně tady seznamu. Teda je zajímavé všimnout si, že nějaký spor začal, začal být reálně e, vyhrocený až, až deset let po zavedení cisvěře e, od chapsu, takže zřejmě 10 let s tím nějak lidé žili a až, až potom jim došlo, že, že by e, ty data možná mohli taky mít. E, seznam na to šel přes 106, přes zákon o svobodném přístupu k informacím. Podal žádost na ministerstvo dopravy. Z ministerstva jim řekli, že v elektronické podobě pro ně znamená PDF nebo XLS a stejně to šířit nemůžou, takže, takže nic. Podali žádost na chaps, protože vzpomeňte si, tohle není systém, který by provozovalo ministerstvo a někdo pro ně dodával softwarovou a hardwarovou výbavu. Tohle je systém, který dle zákona provozuje společnost chaps v delegaci nějakým způsobem. A tím pádem možná si v seznamu řekli, no tak půjdeme zatím, kdo to ze zákona provozuje, oni přece nám to musí dát taky. No, v Chapsu si to nemysleli, řekli, nejsme povinný subjekt. Tak ve 106. můžete podat stížnost na postup nadřízenému orgánu, tak v seznamu to udělali. Nadřízený orgán asi ministerstvo. Ministerstvo řeklo, Chaps není povinný subjekt, protože my to odmítáme řešit. To už si domýšlím, ale jsem si tím docela jist. Uh, tak uh, tou dobou jediná možnost, jak postupovat dál, bylo jít k soudu, a konkrétně k soudu v Brně, protože Chaps je brněnská společnost. Uh, seznam uh, tenhle soud uh, relativně jednoznačně vyhrál, uh, s tím, že soud řekl: uh, Chaps dostal, uh, to není jenom nějaká smlouva, Chaps tou smlouvou dostal uh, pověření řídit a zpravovat uh, informační systém veřejné zprávy. Dává smysl, aby byl povinným subjektem, protože data informačních systémů veřejné zprávy jsou přeci nějakou, nějakým způsobem veřejnou informací. Chaps se proti tomuto konkrétnímu rozsudku snažil podat kasační stížnost. Nejvyšší správní soud mu řekl, nejste účastní k řízení, nemůžete podávat kasační stížnost. Ústavní soud řekl, ne, toto řešit nebudem. Člověk by řekl, tak hurá, vyhráno, máme data, chapsi si povinný subjekt, tady co do vedení CISR, jenomže někteří zapomínají, že osoba, ať už právnická nebo fyzická, může vždycky zákon naprosto ignorovat. Chaps to udělal relativně úspěšně a prostě neodpovídal. A prosím, co s tím? K soudu. Soud řekl, musíte to vyřídit. tady, tady není, Není o čem mluvit, jste povinný subjekt, vyřiďte žádost. Tentokrát už ale Chaps byl uh, účastníkem řízení, mohl podat kasační stížnost. Hora, podáme kasační stížnost. A nejvyšší správní soud řekl, že nebyly vyčerpány opravné prostředky, protože seznam podal pozdě... Uh, Co to bylo? Uh, stížnost na postup, myslím, ministerstvu dopravy, protože Lhuta vypršela, začala někdy rozsudkem soudu, ale tehda o něm nikdo nevěděl, nikdo ho neměl v ruce. E, myslím, že něco takového zvláštního se stalo. Každopádně seznam úplně, tohle to nebylo jako stan, stan, ve standardních hlutách, standardní e, postup, e, vy jste to nepodali, ale tady byla divná věc, my to interpretujeme nějak a vy jste to nepodali podle toho, jak to interpretujeme my. Seznam šel k ústavnímu soudu. Ústavní soud řekl, že to je až moc formalistické. nenuďte lidi takhle předejímat váš výklad. Každopádně právo, proč je to ústavního soudu? Protože právo na informace je ústavní právo. A, a, a ústavní soud řekl: Měli byste chránit základní práva, včetně práva na informace. A vrátil to Nejvyššímu správního soudu. Nejvyšší správní soud to vzal, řekl: Vzhledem k nálezu ústavního soudu říkáme, musíte žádost vyřídit. Mezitím, co se tohle dělo, všimněte si, že teďka už jsme někde v roce 2015, ten poslední rozsudek nejvyššího správního soudu. Nebudu se pokoušet vykládat, jak, jak, moc a jak kdy platili ty různé rozsudky mezi tím. To je, to je černá magie, takže řekněme, že pravomocně od roku 2015, od toho 5.8. měl chaps data podat nebo minimálně žádost vyřídit. tím na ministerstvu si uvědomili, že tohle je problém a vydali úplně novou vyhlášku o jízdních řádech, která realizuje ten zákon z roku 1994. Možná ne celou novou vyhlášku kvůli tomuhle, ale strčili tam jeden paragraf o tom, že jízdní řády musí být zveřejňovány způsobem umožňujícím dálkový přístup a dokonce je tam konkrétně, já bych řekl docela chytře, uděláno, že jízdní řády, takové ty obecné, jsou uveřejňovány v podobě podle odstavce paragrafu 6 odstavce 3, způsobem umožňujícím automatizované zpracování a paragraf 6 odstavec 3, ten říká, jak mají dopravci podávat ty data. Takže laicky řečeno ministerstvu vyhlášku řeklo, když se něco do cisiře tak ve stejném formátu to taky se musí umět vyndat ven a to musí mít veřejnost k dispozici. Potom tohleto, co jsem pochopil, tak se Chapsu moc nelíbilo a byly ještě tady nějaké interní spory s ministerstvem o to, jestli to, jestli to udělají, jestli to neudělají, kdo co zaplatí, protože najednou Chaps chtěl za to platit samozřejmě, protože najednou, najednou si říkali, no my nebudeme moc prodávat ty data, tak co, co z toho budeme mít, tak samozřejmě ministerstvo platit nechtělo, protože no, to se, se změnil zákon, tak se musíte přizpůsobit a, to je to bohužel nemám moc doložené, takže to tady není jako uh, naodkazované, ale něco takového se dělo a nakonec to vyústilo k tomu, že prostě ministerstvo teďka platí chapsu nějaké miliony za, za provoz ty Neochodem, uh, Nechodem uh, tady byla mezi tím další uh, žaloba na nečinnost. <laughs> um, Nejvyšší správní soud rozhodl prakticky stejně jako minule, protože tohle to rozhodovali, když se podíváte potom zpátky do těch slajdů, tohle ty dva rozsudky byly týdny od sebe. Ústavní soud rozhodl opět týdny od sebe, stejně jako minulé odkazem na, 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 minulý nález a e, nejvyšší správní soud zamítnul kasační stížnost vzhledem k nálezu ústavního soudu. To je vlastně jenom paralela toho, co se dělo předtím, ale abyste viděli, že taky se čas od času e, Můžou dít dvě soudní řízení naprosto stejné věci. Fakticky, to tady ještě se jednou stane. To byly soudy seznam versus kaps. Máme tady ještě soud seznam versus ministerstvo. Protože seznam si řekl, no tak oni říkají, že to, ne, že to nemají. No, my si myslíme, že to mají. Soud. Ale tady, tady už u soudu e, neuspěli, tady jim e, soud prakticky každá instance řekla, že e, když těmi údaji ministerstvo reálně nedisponuje, nebo minimálně nedisponovalo e, v době podání žaloby a nemá povinnost disponovat, nebo neměl povinnost disponovat v době podání žaloby, tak nemá povinnost je poskytnout což je e, asi rozumný výklad, oni e, konkrétně řekli něco ve smyslu, po, čistá možnost toho, že by si mohl ten subjekt dále od nějakého jiného subjektu ty údaje vyžádat na základě e, smlouvy, tak mu nedává povinnost ty data e, uveřejňovat nebo e, na žádost poskytovat. Tady e, potom... S tou žádostí na Chaps bylo ještě složitější. Protože oni odpověděli. Soud jim řekl: Jste povinný subjekt, musíte odpovědět. No tak oni odpověděli um, a řekli: Žadatel těma informacema disponuje, všimněte si, to je potom tom, co uh, ta vyhláška vzešla v platnost, takže to je potom co už nějakým způsobem Chaps začal publikovat data z CISR. A je to obchodní tajemství. Um, na to let to byla stížnost k ministerstvu. Tady se tím úplně nejsem jistý. Soudní spisy říkají, že došlo k rozhodnutí ministerstva a v zápětí na to, k, v na to pár měsíců na to, k opravnému rozhodnutí ministerstva. Myslím si, že to je důsledkem nějakého rozkladu k ministrovi. Nejsem si tím jistý, a já nemám ty dokumenty, bohužel. A ministerstvo nakonec řeklo, to je hlupost. veřejná instituce, musí to poskytnout. Seznam zažaloval pro jistotu všechny a chtěl posoudu, soudu, aby, aby nařídil poskytnutí dát přímo. Aby nejenom řekl: Chaps veřejná instituce, ale aby nařídil explicitně, že musí poskytnout ta data, protože chaps tady prostě jenom zdržuje. Tady zase došlo k nějakým nějakým soudním řízením. Tentokrát Chaps si stěžoval na tohleto rozhodnutí a soud mu řekl, že tam vystupuje jako, jako správní orgán. Když už teda víme, že je povinnou instituci, tak vystupuje jako podřízený správní orgán. Podřízený správní orgán nemá práva, takže si jich nemůže dovolávat u soudu. Pokud máte jako spoustu hodin, tak si to přeštěte. Tak a, a tady opět seznam, seznam se nakonec dovolal u, u soudu toho, že že mu Brněnský soud, že chapsu Brněnský soud přímo uložil poskytnout informace. Takže seznamu se to povedlo. Tady opět kasační stížnosti neprošly, opět ze toho stejného důvodu jako předtím ta žaloba, že že chaps je tady v tomto případě správní, správní orgán a správní orgány, když nadřízený správní orgán něco rozhodne, tak, tak si nemají stěžovat v podstatě. Doufám, že jste se s tom nezamotali, já trošku, jo? Každopádně pointa je, tady když se podíváte na to poslední datum, tohle se v nějaké formě od roku 2011 táhlo až do roku 2019. A to ani nemluvím o pokutě, kterou dostal Chaps od UOHS za zneužití monopolního postavení, která se řeší dodnes. Tady malá vzůvka po, po všech těch soudních sporech. Jízdní řady MHD původně v CIS nebyly, jak jsem říkal, a byly tam přidány někdy v roce 2010, ale furt mají výjimku z toho, že nemusí měnit jízdní řády jenom v těch specifikovaných termínech, můžou si je prakticky měnit, kdy chtějí, ale už od roku 2010 jsou součástí CISIR, takže to není problém. Drážní jízdní řády z trošku byly problém, protože drážní u nás znamená tramvaje, ale třeba i trolejbusy. Ať to po žádné dráze nejezdí teda podle mého soudu, ale já do toho nikomu mluvit nebudu. Takže jsou řešeny úplně ve zvláštním zákoně a ne v tom o, silniční dopravě. A Uh, tam byla povinnost dát je do CISIR přidána v roce 2015. Tady je to silně specifické, nebo tak jako zhruba specifické v tom, jaký to má být formát. Uh, XML a nebo CSV, podle toho, jestli to je reálně autobus ale na kolečkách, a nebo strolejí, a nebo echt vlak. Echt, echt, vlaky jsou v XML. Uh, potom ty, ty XML, vlaky, tak jsou dneska zveřejňovány v nějakém vlastním formátu na základě nějakých mezinárodních doporučení. Docela to funguje, není to úplně přesně podle popisu. Mi připadá jako třeba vlak Masarykova nádraží Kladno, tak je zkrácený už asi rok na Dejvice Kladno, ale jsou tam oba. Akorát je jeden označený jako, jako výlukový. Reálně se to takhle nemá dělat podle toho popisu, reálně to prostě jiné vlaky takhle nedělají, ale a no, když, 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 děláte nějakou konverzi, nějaké zpracování toho jízdního tak se na to, to musíte prostě dát pozor, není to úplně přesně všechno podle toho popisu. No. Ale jinak, jinak vlastně fajn data, já si to Mimochodem, kdybyste někdo měl popis toho formátu Kango, což byl nějaký interní výměný formát, což tak já mám data ale nemám k tomu popis formátu. A kdybyste někdo měl, tak, tak mi ho dejte, prosím. Díky. <laughs> No, jak jsem říkal, jak, že ministerstvo vydalo tu vyhlášku, která u, u zavedla povinnost zveřejňovat jízdní řády linkové dopravy v, v tom vstupním formátu, což vstupní formát je JDF, zděděný už od, od UAN Florenza a jejich císěře, tak to ChAPS dělá opravdu od roku 2015, jak, jak měli podle začátku účinnosti toho, toho paragrafu. Ale je tam problém. Některé věci prostě jsou takové... Trošku hýblé, jako třeba název, název zastávky má standardně tři díly. E, obec, část obce a blížší místo. A jsou jízdní řády, kde máte třeba, nevím, e, hostivice, nic, no, hostivice, litovice, nic, a nebo hostivice, nic, litovice. Prostě oni to čas od času přehází, jen tak, aby jako člověk si nemyslel, že všechno je nějak, nějak v pořádku, aby aby měl trošku víc práce navíc, tak jako třeba 30 minut s nějakým normalizováním. E, a ten důležitý problém je, že tam chybí povinné sloupce blízká obec a stát. Protože blízká obec je reálně okres a stát je stát. E, problém je, že podle toho tříčleného názvu nedokážete unikátně identifikovat zastávky. Když máte zastávku LHOTKA, která staví uprostřed LHOTKY, to je super, ale takových existuje docela velké množství. E, ten systém není udělaný úplně blbě. Tohle se podle mě málo kdy dozvíte, není to nikde napsané explicitně, ale opravdu to takhle funguje. Napíšete tam okres, kerál hodka, a pak je to unikátní. Ono to vychází to z toho, jak to dělali tehdy tehda v roce 1998 ten, ten první cisíř, který měl dopravní úřady po okresech. A, a prostě, když tam ty informace chybí, tak nedokážete deduplikovat zastávky. Minimálně ne nějak triviálně rozumně přímo z těch dat. Tady zase malá odbočka, taky dneska se zveřejňují jízdní řády v Netexu, což je cen standard evropský, který vyžaduje nařízení na Evropské komise, teďka od 1. prosince letošního. A ministerstvo dopravy zadalo chapsu vytvořit na Netex z existujících veřejných dat CISIOŘE. Tady vidíte problém, já jsem říkal před chvilkou, že existující veřejná data se nedají zpracovat a teďka z toho mají dělat Netex. No ono to dopadne blbě. Ono to dopadne blbě tak, že Netex nebo ten evropský profil tak vyžaduje unikátní ID a vyžaduje verzování. Ani jedno z toho nesplňují ty výstupy a ministerstvo je to jedno, protože ministerstvo plánuje někdy v roce 27 nebo 26 spustit nový informační systém veřejné dopravy ISVD a prostě to až bude, jak to bude a do té doby prostě kašlem na nějaké evropské povinnosti. A, a já úplně nevím, jak, jak je donutit, aby na to nekašlali, takže, takže nevím, takže možná si musíme počkat pár let na to, než, než budeme mít to, co v Německu, v Polsku, ve Francii už mají. Seznam není jediný, kdo byl u soudu. Já taky. Já jsem totiž podal vlastní žádost a to kvůli tomu, že mě došlo, že když jsem si psal vlastní konverzní software jerutil že uh, mi tam chybí nějaké údaje, že to nejdřív jsem se snažil s tím nějak jako žít, říkal jsem si, to přece nějak musí jít, prostě ta zdrojová data jsou špatně a, a hloupá a všecko, ale nedošlo mě, že někdo tam z toho schválně odebírá z části. Pak mě to došlo a podal jsem žádost, že chci úplná data. Uh, poslal jsem žádost na s mailem, protože uh, tak jako měli ho na stránkách, napsal jsem jim mail. Uh, nejdřív mi vůbec neodpovídali potom jsem měl takovou strašně zábavnou konverzaci s, s ředitelem, výkonným ředitelem Chapsu. E, strašný týpek. Ten už tam není mimochodem. A rozhodně ne je zásluhu, to si od, z toho neodneste. E, a já mám, na rozdíl od seznamu, velkou výhodu. Já mám v zákoně ve 106. E, paragraf o tom, že člověk se může dál podávat buď odvolání a stížnosti, anebo stížnost na Postup nadřízeného orgánu ještě výš do UOU, úřadu pro ochranu osobních údajů, tak jsem to udělal. Eh, oni část toho přeposlali ministerstvu, protože samozřejmě na ně se eh, nedostala ta, eh, ta stížnost na postup, protože v kapsu prostě ignorovali moje maily. Eh, a ministerstvu řekli, originální ID nejsou součástí cisěře. Já s tím nesouhlasím, ale, ale budiš, takže řekli, že to předávají UOU, protože v tom je on nadřízený orgán kapsu. Uh, a u tam mi řekli, že e-mail není v protokolu, takže to není podání. Tak znova, datovou schránkou, proč ne? Uh, celé kolečko jsem si oběhal, tentokrát mi z Chapsu dokonce i odpověděli, dokonce i uh, relativně formálně, uh, tak jsme si jako chvilku říkali uh, svoje názory, protože jsme tak trošku museli. A uh, pak jsem podal žádost uplatnění opatření, opatření proti nečinnosti na UOU, stejně jako minule. Nadřízeného orgánu, ne kvůli tomu, že by mě štvalo ministerstvo, ale kvůli tomu, že já nemůžu podat uh, do, stížnost na, na postup povinného subjektu. Prostě musí se to takhle jako oběhat. Funguje to. Uh, a potom, co si to vyříkali s ministerstvem, tak UOU řekl: Jste povinný subjekt, mimochodem kvůli tomu, že vás teďka vlastní ČDIS, takže vy jste vlastně 100% transitivně vlastní státem a máte úplnou informační povinnost, koukejte to vyřídit um, chaps nic. Podal jsem žádost... <laughs> podal jsem žádost o uplatnění opatření proti nečinnosti. Uh, s úvou mi přišlo nějak o měsíce, o dva později, o měsíc jenom, dobrý, uh, že přikazují chlapsu žádost vyřídit. Tentokrát opravdu přikazují všecko. Um, a teď se to dělí na dvě větve. Protože z chapsu mi přišlo vyřízení žádosti, rozhodně ne, podle stošestky nějak jako správně, že a my nejsme povinný subjekt. Ehm, a co udělali? Co, což, jsem, což jsem nevěděl dlouho. Podali žalobu proti UOO. Žalobu ve smyslu to je nezákonné podání, je to nezákonné rozhodnutí. Ehm, oni nám nemají co říkat, že jsme povinný subjekt, protože my nejsme a e, tohle se dostalo k projednání u soudu e, až, e, až letos. E, mezitím, protože tady je nějaká taky e, nějaká mezera, potom, potom klapš mi poslal něco neformálního, já jsem řekl, to ale není odpověď na žádost, kterou měli poslat, tak jsem poslal další opatření proti nečinnosti. E, a a Chaps podal další žalovu. <laughs> a tohle byla, byla nějak rychlejší. Relativně rychle rozhodl e, soud v Praze, e, protože UOU sídlí v Praze, a rozhodl usnesením. No, ale to je opatření proti nečinnosti. To není rozhodnutí podle správního řádu, to nemůžete napadnout. E, to se dostalo k Nejvyššímu správnímu soudu. E, ten řekl, asi relativně logicky, no, ale počkat. E, to opatření e, takhle funguje jenom pro e, správní e, orgány a teď musíte zjistit, jestli Chaps je správní orgán téhle věci. Tak zpátky na městský soud v Praze. Ano, Chaps je ve vztahu k císiře povinným subjektem. E, a a NSS řekl po kasační sýdělství Chapsu, no jo, ale ty žádané informace jsou reálně součástí císiře. Tak e, další soudní řízení. <laughs> Um, a soud žalbu zase odmítl a zjistil, že jednak je HAPS povinným subjektem úplně ze svého vlastnictví. Mimochodem, podle předchozí novely 106, to se mezi tím všechno změnilo, ten pojem veřejná instituce, na kterém celé tohle sedělo, tak už tam není. Takže já nevím, jak moc je to aplikabilní. A mimochodem, taky originální ID zastávek, jak jsem je žádal tak jsou součástí plnění ze smlouvy a vedení CISIŘE. jsou součástí Cisiře a měl poskytnout. Mezitím to první soudní řízení se nějak rozhoupalo, a to bylo teďka. Nejdřív v září potom, potom řekli, že potřebují pře přečetli si ty ty rozsudky NSS a řekli, že potřebují víc informací, tak, tak nám řekli, ať je pošlem, ať pošlem vyjádření a ať přijdeme o měsíc později, tak jsme přišli o měsíc později a soud rozhodl opět, že originální ID zastávek po opravdu v přeskumu jsou součástí plnění ze smlouvy. No a tady naši kolegové řekli, že jsou povinný subjekt nad rámec toho a my s nima souhlasíme. Je hurá! A tohle, ta minimálně na tuhle tu první věc se na nátyka kasační stížnost. O ty druhé věci jsem nedostal ani zatím e, e, rozsudek, jako no, usnesení v pdf e, datovku, takže e, tady ještě se asi rok bude čekat. No. Uvidíme, co řekne na to NSS. E, ministerstvo to odmítá řešit, protože oni si dělají ISVD, což je nový informační systém, e, který zadali CENDISu zpracovat zakázku ještě se nevím, kdo to bude dělat, co to vlastně bude. Nějak jsem zažádal podklady, z ministerstva mi poslali objednávku na, to, na, na, na Cendis a už mi neposlali to, co reálně v té objednávce bylo jako odkázáno, jako reálně dokumenty, v kterých je napsané, co to má být, to ISVD. Tak jsem zažádal ty dokumenty, ale to, to mě přijde příští týden, takže to pak hodím někam na web to ještě nemám v ruce, ale každopádně bude to informační systém, budou tam nějaké věci z veřejné dopravy a má to nahradit cisiře aktuální, nebo jako do sebe asimilovat, protože cisiře je daný zákonem, ten, jako ten nic nenahradí. Mezitím, já jsem se snažil opravit ty hrůzosoubory, co, co Chaps poskytuje. Dělal jsem to nejdřív dost hrubě, tím, že jsem prostě vzal takhle dva soubory, každý s linkou, každý s zastávkami s nějakými názvy a říkal jsem si, hm, zkusím najít nejlepší schodu podle nějaké hodnotící funkce. To bylo úplně pomalé, to je prostě, to je prostě strašná blbost a, a, hlavně jakékoliv chyby v tom by se strašně blbě debagovaly. Tak jsem toho nechal, řekl jsem si, to je špatný, budu muset si vyžádat data. A pak mě na dovolené napadlo, a možná ne, protože kvůli tomu, že ty zastávky byly identifikované okresem a dneska už každý kraj poskytuje nemnutně jako open data, ale já si to seženu, uh, polohy zastávek, tak já můžu na, mít seznam polo, poloh zastávek s názvem disky zastávky, s okresem, v které ta zastávka je a e, párovat tohleto na každou linku e, z císěře. A povedlo se. A docela to běhá. E, Teda nemůžu, nemůžu garantovat správnost, protože prostě je to nějaká heuristika. Na druhou stranu zatím všechny, všechny moje čeky na tom procházejí, takže tak. potřebu název a polohy zastávek z celé ČR. Z OSMK tam jich za tolik není, ale jako hodí se to a, a od, od krajů a od měst. Potom potřebu že hranice obcí, hranice okresů z, z Rujanu a, a bohužel taky název polohy obcí mimo ČR. To je dost otravné protože tam nejsou ani ty státy, takže já ani nemůžu říct, jako oky, tohle je Praha na Slovensku, tohle je Praha v Česku, prostě musím, musím to nějak vyheuristikovat. No. O těch přeházených částech názvu jsem už říkal, MHD názvy jsou strašný problém, protože oni prostě, že když, když jdete v Praze se podívat na, na, zastávku a je tam, je tam dvacítka, tak vidíte Hračanská, Chodkovy sady, ne Praha Čárka Hračanská, Praha Čárka Chodkovy sady. No a oni to mizerové napsali i do těch datových souborů takhle, takže já mám prostě název obce Hračanská. No super, a teď musím zjistit, že to je Praha. Nějak jsem, nějak jsem, to, nějak jsem to zjistil. Většinou mi to funguje, snad doufám. A pak máte takové spoje typu e, náměstí míru, e, nádraží. A to jsou dvě jediné zastávky. A teď jako v kterém je to městě? Jo? To, to jsem zjistil, naštěstí existuje něco jako dlouhý název linky, která má většinou sobě napsané, v kterém městě to jezdí. Takže... Zastávky bez polohy jsou, jsou problém, naštěstí tolik jich není, Ně, nějak, to, nějak to prošlo, Praha na Slovensku je problém. A protože jednu chvíli mi prostě, jsem si říkal, proč, proč mi to nemečuje žádné zastávky v Praze, to přece PID má kompletní datovou sadu tady, kterou importu. A pak mi došlo, aha, on, on, on neví, jestli je to Praha slovenská nebo Praha česká, tak se to musel změnit. A zahraniční svoje mají strašně často blbou kilometráž. Prostě eh, Praha-Brno za 50 km to, to úplně nejde. Nevím, nevím komu, komu tím co nalhávají, ale prostě nemůže to. Algoritmus vypadá nějak takhle. Já to přeskočím pro zrychlení, abych měl čas na demo. A teď výsledky mé dlouhodobé práce. Můžete si stáhnout teďka reálně použitelné, bez jakékoliv garance správnosti, jízdní řády v EDF a v GTFS, jak vlaků, tak i linkových spojů, všeho ostatního, co je, co je v sěře. Já to ukážu. Tohle takhle vypadají výstupy. Ještě spoustu, spoustu logů, nějaké JDF soubory, a potom dokonce i nějaké GTF soubory. Z toho skonvertované GTF soubory z JDF, GTF soubory z, z vlakových dat? Nie, ne, ja, mi to zmizelo? Tak. Ne, ne, ne. Aha, ne, tak to je. Um, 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 um. Počkat. Jo, už to vypadá, že to nějak jako funguje. Jo, jo. Ono totiž to mirování je taky okno. Jo, po, pozor na to. Um. Tady jsme. A já jsem rozběhal jeden projekt od, od, nějakých německých lidí z univerzity a ještě z nějaké firmy, který je teďka relativně nově rok 2 open source. Vyhledávač nad těmi daty. Doufám, že na to aspoň trochu vidíte. Tohle to zabiju. A tady můžu říct třeba něco, něco v Brně si zkusíme. Tady, mám opu, tady vidíte nějaké jako aproximované polohy těch spojů. Pokud něco bude jako lítat hodně ze zdola, tak to je z nuly nuly, protože 0, 0 jsou, kde jsou zastávky, co nefungují, co, co, nemá plně polohy. a zkusím třeba tady od hlavního nádraží. Je to Auf protože nějak to má i angličtinu, já nevím, jak se nastavuje, takže je to, je to německy. A řekněme, že chci tady dole Lekovic. Live demo. A funguje to. A vidíte, najde mi to spoustu tras, používá to algoritmus Raptor a tenhle ten software se konkrétně vyznačuje na rozdíl od OTP, tím, že prostě žere fakt málo ramky, tohle, tohle, tohle potřebuje jenom pár giga na celou Českou republiku. A vidíte, že máte tramvají jedničkou a potom 41 busem a jste v Lenekovicích. Akorát, jak jsem zjistil včera, tak ta výluka, tady X1X6, tam, tam prostě není. Budu si stěžovat. Ono tam má víc problémů. Ono tam má třeba problémy, že nějaké spoje, které, o kterých nikdo jiný netvrdí, že jedou nějaké divné autobusy z Ukrajiny, tak prostě tam jsou. A e, já si budu asi muset stěžovat na ministerstvo nebo někoho takového, že jejich jízdní řády tam mají věci, co reálně nejezdí. E, uvidíme, co s tím udělají. No. A nebo budu nějak data i dost. což jsem fakt nechtěl, ale. Ja. E, Každopádně tím končíme. Tady, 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 je seznam věcí, kterými můžete pomoct. Pokud vy chcete pomoct, chcete mi pomoct, že? Můžete získat nějaká další data. Pokud znáte někoho, kdo zná někoho, kdo pracuje někde na kraji, tak oni mají většinou možnost vyexportovat docela velké množství linek v reálně funkčním formátu. To by bylo super můžete pomoct tím, že budete mapovat zastávky v OSM, abychom měli 100% coverage poloh zastávek. Já na to někdy udělám nějakou věcičku, která bude zobrazovat, co ještě je zmapované, co není zmapované, co ten software zachytil, co nezachytil. Zatím, zatím nic takového pořádného není. Můžete zpracovávat data, aby bylo vidět, že to je reálně zájem. Když už teďka jako nějaká data jsou, neříkám stoprocentně přesná, ale docela to funguje, nějaké izochrony podobné věci s, s tím jako, jdou dělat úplně krásně a můžete mi taky pomoct tím, že doplníte detaily k přednášce. E, něco unesla povodeň, něco se prostě blbě dohledává na internetu, něco něco se blbě získává na žádost, tak pokud pokud víte k tomu něco trochu navíc, tak, tak mě řekněte nebo mi to pošlete. A to už bude konec. Otázky, otázky. No. No, tady malý detail, že, že prý v kapsu přepisují ručně jízdní řády. No, pokud oni nejsou schopní donutit ostatní subjekty, aby se řídili podle zákona, tak je to mírně ironické, že?